Musí být na zlepšení vztahu dva? Ano i ne. Právě o tom je dnešní vysílání. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a lidem pomáhám v oblasti vztahu a intimity už přes 20 let. Mými kurzy prošly 10 000 lidí a má videa zhlédly 100 000. A pokud se chceš dál inspirovat, přihlaš se k odběru mých videí na YouTube, protože pravidelně přicházím s inspirací, jak si zlepšit vztahy, intimitu i svůj vlastní život. Tak jak je to s tím zlepšováním vztahu? Musí na to být oba dva? Jak už jsem říkala, z mého pohledu je to ano i ne. Pochopitelně je skvělé, když si žena i muž všimnou, když se vztahem něco neklape. Všimnou si, že mezi nimi zavládlo odcizení a že už neprožívají tolik lásky a vřelosti jako dříve, nebo že intimní život jde do kopru. A řeknou si, pojďme s tím něco udělat. Odcizili jsme se sobě, chceme to spravit a tak to zkusíme nějak nově. Budeme si jinak povídat, začneme se znovu dotýkat, uděláme to lépe než předtím a tak dále a tak podobně. A je skvělé, když se do toho zapojí žena i muž. Jenže ne vždycky chtějí oba dva. Já se docela často setkávám s tím, že se na mě obrátí jeden z partnerů a říká, já chci jet na váš retreat pro páry, ale muž, anebo někdy je to žena, nechce. Nechce jet se mnou. Dá se s tím něco dělat? A zatímco já doporučuji přemlouvat, nebo spíš poprosit, a nebo někdy i dát pomyslný nůž na krk ve smyslu, hele, podívej, opravdu v našem stavu to nevypadá dobře, tak jak to je, já to dál nevydržím, ne moc dlouho, pojďme něco změnit, a nebo odcházím. I to se děje. Ale někdy jeden z partnerů zkrátka říká ne, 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 ne. A tak co můžeme dělat? No a tam se nabízí odpověď. Pojďme se podívat na svou stranu. A já vždycky, když tohle řeknu, tak se pochopitelně ozvou i hlasy, ale já už to dělám strašně dlouho, já už jsem z toho unavená. To všechno mám dělat já a on nic. A někdy je to pravda a někdy je to z úst ženy, se kterou, s prominutím, také úplně není radost být. Protože když se podíváme na naší stranu žen, ale u mužů je to pochopitelně podobné v určitém kontextu, můžeme najít spoustu stížností na to, jak je ten muž pořád pryč, jak je nevědomý, jak se mě nedotýká tak, jak bych potřebovala, jak mi nenaslouchá, jak mu všechno musím 50krát říkat. A takhle bych mohla pokračovat. A nebo na druhé straně muži. Také mají svůj způsob, jak si na ženy stěžují, jak nadávají, jak věci zlehčují, a nebo jak se zkrátka zabetonují, tak aby ženu nemuseli vnímat. Takže oba dva na tom můžeme mít svůj podíl. A já půjdu zpátky na stranu žen, protože tolikrát slyším takové povzdechnutí, kde jsou ti vědomí muži, a v naší společnosti se něco změnilo. A zatímco i to může být pravda, já bych zrovna tak řekla ano, ale pojďme se podívat i na stranu nás žen, protože i my jsme se změnili. A mnoho žen je v současné době tvrdých, ostrých, plných výčitek, hořkosti. A taková žena je jako dikobraz. A dikobraz si k sobě nikoho nepustí. Dikobraz svými ostny odpuzuje. A právě to dělá mnoho žen. Ať už jsou to ženy, které jsou single a těmi ostny se chrání, tak aby se znovu nespálily, aby je něco nebolelo. A nebo je to dikobraz žena ve vztahu, která od sebe partnera odpuzuje, i když netouží po ničem víc, než je jeho blízkost,
přítomnost, jeho obejmutí a jeho láska. A tím chci říct, že máme jako ženy obrovské pole působnosti, když chceme vztah zlepšit. A jak to udělat? Klíčové je tady uvolnění, abychom jako ženy byly ve větší radosti, ve větším uvolnění a ve větší přístupnosti. A už zase slyším i ty hlasy, které říkají, no jo, ale. Tak tady k tomu řeknu, pokud jsi s mužem, který za to nestojí, který je k tobě skutečně necitlivý, hrubý, ignoruje tě a tak dále, pust ho. Proč bys ho ve vztahu držela? Ale možná si sama nejseš jistá, nakolik je jeho chování i výsledek dynamiky, kterou máte ve vztahu vy dva. A tam stojí za to prozkoumat, co se stane, když něco změníš ty na tvé straně. A ta ženská změna je moc krásná. A je to docela i příjemná cesta. Protože cesta za zlepšením vztahu z pohledu ženy je hlavně a především cesta lásky k sobě. Kdy si jako ženy dovolíme být sami k sobě laskavé, něžné, pozorné. Kdy s jemností vnímáme své vlastní potřeby a naplňujeme je. A bereme zodpovědnost za to, abychom v životě byli šťastné a spokojené. Nečekáme, že nám tu spokojenost dodá někdo jiný. A když takhle jako žena změníš perspektivu, tak najednou máš karty ve svých rukách. Máš volné hrací pole. A někdy to na té cestě může dřít, protože nevíš, jaký krok máš vlastně udělat, abys byla šťastná, abys byla spokojená. A do hlavy se ti pořád vkrádá, no jo, ale jak to mám udělat? Jsem předřená, ten můj nic nedělá. Ale tam je vždycky důležité se zastavit a vzít zodpovědnost za to, že do situace, ve které jsme se dostali my sami. I když k tomu třeba přibyly určité okolnosti, které nemáme ve svých rukou. Ale vždycky máme ve svých rukou to, jak budeme reagovat. A mnoho žen dře velmi drsným způsobem, i když by nemuseli. A navíc i ženy, které nemají nějaké objektivně náročné životní podmínky, na sebe často berou až moc povinností, až moc zodpovědnosti, až moc práce. A to je vede k určitému uzavření se, hořkosti, pak třeba i výčitkám vůči partnerovi. A tak moje zpráva je, jako žena, vem do rukou to, abys byla sama šťastná. A jak? Nesouvisí to ani tak s vnějšími podmínkami, jako s tvým vlastním vnitřním nastavením. A tady máme určité limity, protože jako děti jsme často nebyli vychováváni k tomu, abychom byli vnímaví, citliví, pozorní vůči tomu, co potřebujeme v životě. Ale byli jsme vedeni k tomu, abychom své pocity i potřeby potlačovali ve většině případů. Jenže jako dospělá tohle můžeš kdykoliv změnit. Kdykoliv, když si to dovolíš. A když pochopíš, jak moc je důležité přistupovat sama k sobě něžně a laskavě. No a zase někdo teď řekne, no jo, to se snadno řekne. A je to pravda, že se to vysloví v lehkosti, jednoduše. A žít to, ale není zas tak těžké. Může být náročnější pochopit a prožít, co všechno v sobě potřebuju změnit, tak abych se té perspektivě přiblížila. Ale když se to stane, tak se pak opravdu vše odvíjí v mnohem větší lehkosti. A ve výsledku jsou to i ti druzí, kteří na nás pak reagují s laskavostí, respektem, vnímavostí
nejenom partner, ale i děti, kolegové v práci a další. Moc bych si přála, aby v tobě má slova zanechala určitou stopu, protože sama vnímám, že jako společnost zoufale potřebujeme ženy, které jsou zdravé, uvolněné, v sobě ukotvené a spokojené, protože jsou to ženy, které vytváří další generace. A když naše děti budou zažívat mámu jako staženou, přepracovanou, zamlklou nebo plnou výčitek, tak nedostanou tu výživu, kterou potřebují, a současně pak i jako dospělí nebudou úplně vědět, jak vytvářet svou vlastní životní realitu ke své spokojenosti a jak vytvářet krásné vztahy. A tohle je moc důležité, aby ženy pochopily, protože často odsouvají své vlastní blaho ve jménu plnění povinností a obstarávání věci pro druhé. Ale jako se to říká v letadle, masku potřebujeme nasadit nejprve sobě a až potom dětem nebo komukoliv dalšímu. A pokud bys chtěla inspiraci na tuhle cestu, tak právě teď vychází moje knížka Tajemství lásky k sobě. Vychází 21.5.2024 Plekladatelství Albatros a již teď je spuštěný předprodej. A já proto mám pro tebe i spoustu bonusů v tom začátku u předprodeje. Jednak můžeš získat aktuálně dopravu zdarma a nákup za zvýhodněnou cenu v Albatrosu a ode mě pak další dárky. Pokud tě to zajímá, na mém webu denisapalečková.cz najdeš víc. Ale platí to jenom po omezenou dobu. Tak si pospěš.